To, co zde vidíte, vy dementi jedni, je zvláštní pití známé jako projímadlo. A většinou se mu říká... Tekutý průjem! Ano, ty krávo blbá, ale už drž hubu. Jednou jsem ho měl, ale byla to katastrofa. Zasral jsem celou kabinku a pár umyvadel. Ale neuklidil jsem to. A právě to vám dnes nabízím. Jednu lahvičku tekutého průjmu tomu kreténovi, kterému se za zbývající hodinu podaří zamíchat vepřový vývar. Recept si najděte sami, tupci. Ale dosud nikdo neuvařil nic tak dobrého, abych se dostatečně nasytil. Doufám, že se vám to nepodaří. Zvyknul jsem si používat každý den, víte? Jaký lidi? Tato kniha je majetkem prince dvojí pravdy? Za prvé, nakrájet jedno hovno, rozdrtit rukou, Proč to tu tak smrdí? ale Ron si usrál. To je ale prase tlustý, nevycválaný. Jo, to je. To je Kristova noho! Dejte tam brambory a ne hovno. Shout to say the nigga that she with ain't shit. Shout to say the nigga that she with ain't this. Shout to say the nigga that she with can't hit. But shout it, I'ma hit it. U postranných bossů Harry, jediná kapka a zasrali bychom celý hrad. Tak jak jsem slíbil, jedna lahvička projímadla. Blahopřeji, Harry. Užívej dobře.